Pozdrav! Jo, takže dneska tady máme, je to Musíš tam mít ksicht, je to challenge. Je to challenge. A máme tady třeba, že si dali něco na ksicht, třeba tak máte masa, tak my máme tady to. Kočička. A dají si to dva a jeden vybere věc a oba dva to musí uhádnout. A kdo to uhádne, tak ten má bod. Nenatačí jim to moc. To mohou vědět, že je tak. Takže je to vlastně takový challenge. Já jsem zde máš ančeličku. Já jsem se něco vepředu. To nevadí. Máme tady prase Boženu a je boží. Ty jsi to ještě nevysvětlila ani o co jde. Jo. Jak jsem to vysvětlila? Ne. No jo, že si tam tady to na hlavu a žerou věci a jeden to vybere. Ne, na hlavu, na oči. No tak na oči, no. Tak Plná. můžeme začít. Jdem na to. A mě to ukaz. Božena chčije. Jo. Já to ne. Já taky. Já to i vidím. Taky rozdělaný to lízátko. Ne, není. Tak to zbalíme na pěti máme. Otevřít pusu. Já vím, kope. Na 3, 2, 1 gumový medvídek. Ano. Já musíme společně. Dobré! Jo! Pojď to mám ukazovat. To. Úplně rozpětváře. Ale to bys to víc vepředu, to nepročí. Tak jdi dopředu, ne? Otevřete pusu. Tady něco nasypávacího, trošku jenom. Taky nasypávací, ne. Otevři pusu, ne, Anto, neřekej to, otevři pusu. Hodně. No, trošku jsem si zasekla, no. Tak to tak. Ale to je dobrá ta roláda. Roláda! Co děláš? Aha. Už točím. Vidíš něco? Ne, nemusíš, já ti to sundám. Ukaž jim to! A ti to ukážu. Nekoukej. Jsem si kašli na vysvětlení. Vidíš to? Co? Já mám zavřený oči pod tím. Tak každá otevře pusu. A potom, až řeknu teď, tak to. Nejdřív ochutnáte, co tam může být. Ty jsi tam něco dala. Aha. Otevři ten jazyk, ne? Tyba, co to je? Mňam. Ta baba moc ráda, vím, co to je. Já to hlavně cítím. Já ne. Jo, vím. Ne. Tak, nevíš? Tak to řeknete, když to máš hubě. 3, 2, 1, Kmín! Jo. Nebojím. Takže pusu. Pořádně, Mářo. Pořádně. Ta ostrožina. Ano. Jo. Je to ostrožina. Ona to stržela, trochu babičky a andělky. To krká u mě. Otevři pořádně pusu. Ne, jo. Jo. Pořádně pusu a neříkej, co to je. Úplně pořádně. Úplně, musíš ji úplně otevřít, to z něho nevejde. Úplně. Ne, to bude tak, já vím, co to bude. Ne, tak jo. A tak chvilku. Nalez do videa. Já vím, co to je. Andula. Ty to, oči. Já nemůžu. Doma oči. Mám to chrastí. Když otevřete pusu a nesmíte to říkat. No, jazyk. To bude práškový Pořádně. určitě. No. A to ještě tu sůl byla. Já nedostala nic skoro. Já vím. Já vím, co to je ten energy ťák, kde byl. Jo. Jo, Dej mi to. protože to bude. Tady je někde strom. Jsme amatějš. Ale Ještě jsem se došla na ty malé. je to něco Peťo sypovýho? Nevím. Otevřít, co má, no ty to máš. Teď nic nevím. Dobrý. Já nevím ani, že... Cuketa. Jo, já nevím, jak to už chutná, bude syrový. Hnusně. Už to vím. Vypneš. Rozpěte si uši.
to dobrý? Jo, já to teďka žeru. Ne, já vím, co to je. A co já, jako... Otevři. Otevři, pusu. Co to je? Jo, to jsou takový ty mentosky. No, nejsou to mentosky. Co to hovno? Já vím. Takový to čokoládový. Lentilka. Je to lízátko. Je to lentilka. Biči, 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 biči. Chutná to jako lentilka, no. Pardon, já to neukázala. Ančovi, padni ty vole. Ještě to nedá. Dala jsem 11 prstů na ruce. Jestli to bude to hnusný, ta hnusná ta, jak se tomu říká? Sušenka s tím ořechla. A nebo takový to. Otevři. Ty vole, to sejknu. Ančo, otevři. A fuj, to je to hnusný, takový ten, jak se tomu, já se vzpomenu. Kary. Kary, no. To tak voní hezky. Čuchnete si. Hej, to se na jazyk. Jo. Nechci víc. Ne, už nechci. To je hnus. Můžu dát víc, je to kary. To pálí. Ti Boženka pomůže, vidíš tak, no. Ty dny ze spisy, to si už je taky jasný, že to bude něco chlastícího. Mařo, otevři si Já vím, co to je. To je ta sučenka nějaká. Oči? Uši. Ne, on si prostě otevři. Mňam. To je tak kočičí. Ne. Já to z těch úst. To je právě pro kočky, jako kachy. Ne, vyplátně, tak neříkej, co to je. Úplně hodně. Udělej taky mističku. Ona neumí dělat mističku. Au, to vypadlo. Já vím, co to je. Mařo, mluv. Co mám říkat? Ne, něco říkej. Hovno. S Víc. voctem. Padla sušenka. Koho? No. Mentoska. Mentoska. Ment. Jej, mentoska. Goodbye. Goodbye, goodbye. Co to je? Goodbye. No. No. Já jsem to neukázala. Kafu. Jo, tak všem to kafe. Obal. Otevřít. Tak jo. To se minule jedla. To jelly beans. Ano. Kyselý, já mám nějaké, mám extrémně kyselý. Co? Ty jsi měl stejný jelly beans. To bude něco takového. No to. No, a já mám No, tady to se minule jedla. Hrozně moc. To se vám tam jinak nevejde. On tam dá velký kus zrovna. Neříkej, co to je. Jestli to bude tajný? Dobré. No. Kočičí jazyčky. Je to sušenka určitě. Říkáš, že jí to nechutná. Ne, to ne. To mi nechám na to. Je to. Sušenka. Suša.